Da, suca blot, tiskerus que demi bot. Další díl Test národa bude Leonidas a já balit holky. A kdo zvítězí, to uvidíte. Ve třetím díle Testu národa, že? Myslíte mi, co vám říkat, debile? Já nevím, co vám mluvit. Rozumíš tomu? Souhlasím s tím, že jste mě tady ponížili. A znásilnili. Ale takovým způsobem, že jste prohrazi vlastně po tom, vy jste mě tak odpanili, že já s tím souhlasím. Protože já bych jako vy, tak ponížím všichni lidi v Čechách. Ale spalí víc holek než já, stačí to? Mě znásilnilo dneska mužstvo Černochu do jedné díry, do pusy a do análu. Tak si připadám. Stačí ti to? Stačí? No, já myslím, že mě taky, a tobě taky. Tak se na to podívej. Ahoj. Čau. Ahoj.